Je krásný se zhluboka nechnout a je krásný vidět vás u dalšího videa. Zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa. Pokud sledujete můj kanál delší dobu, tak určitě víte, jak často se zmiňuji o důležitosti meditace, o tom, jak je důležité na chvilku stišit a vypnout naši mysl. Každý určitě chápe, že například po vyčerpávající fyzické práci nebo po těžkém tréninku potřebuje tělo odpočívat, ale málo kdo chápe, že naše mysl je na tom úplně stejně. Náš mozek a mysl prostě potřebuje také po vyčerpávajícím přemýšlení prostě si na chvilku odpočinout. Kdo zná psychickou únavu, tak ví, že je mnohdy horší než ta fyzická. Mysl většiny lidí odpočívá pouze ve spánku. V momentě, kdy vstanou, tak se roztočí to kolo jejich negativních myšlenek, které jsou chronické. A ty pak vedou k tomu, že je to dohání k šílenství. Někteří lidé potom díky tomu mají depresi. Deprese se pak v jejich těle manifestuje tím, že například mají skloněnou hlavu, pro takovou tu protrakci ramen, jo, a jsou uzavření do sebe. Každý, kdo prostě potkáte takového člověka na ulici, tak to hnedka poznáte, že asi není úplně nadšený z života, člověka, který je v depresi. To samý můžeme dát opačný jednoduchý příklad. Například moje malá ségra, teďka tady byly kolotoče, tak z toho byla nadšená. A tím, jak byla nadšená, tak úplně skákala, nemohla ani stát na místě. To znáte, malé děti jsou nadšený z něčeho. Miloši, Miloši, pojď se na atrakci. A já řeknu, ne. Ono, jo, a instantně se to manifestovalo tak, že z toho skákání najednou, jo, sklopila ramena, jo. A u dětí to můžeš krásně pozorovat, že se takhle dokážou ze sekundy na sekundu změnit. Opakem slova deprese je exprese. Při depresi se uzavíráme do sebe, potlačujeme tak nějak své přirozené vyjádření našeho těla, naše pocity, emoce. A při expresi se naopak otevíráme světu, prostě vyjadřujeme se přirozeně. Stejně tak, jako naše tělo reaguje na myšlenky, tak i naše myšlenky reagují na naše tělo. Například, když dostaneš masáž, cítíš se uvolněný a hnedka se dělí přemýšlím a hnedka čistší hlavu. Tohle můžeme využít například při dynamické meditaci. Spousta lidí využívá například i sport jako formu meditace. Když prostě cvičíš nebo něco zvedáš a zvedáš něco těžké, tak se na to musíš plně soustředit a nemůžeš jít myšlenkama pryč, nebo se zraníš, anebo to vůbec nezvedneš, jo? Takže proto je pro spoustu lidí cvičení jako forma meditace. Jak jsem již řekl v předchozích videích, existuje více druhů meditací. V tomto videu mluvím o dynamické meditaci, která je inspirována Osho. Takže oproti té klasické meditaci, kdy sedíme, nehýbeme se a snažíme se soustředit na dech, tak tady v té meditaci naopak se v určitých fázích vyjadřujeme. Jo? Takže každou tu fázi si popíšeme zvlášť a každý té fázi věnujte za začátku 2 minuty. To bude pro začátek stačit. Postupně, když se vám to zalíbí, můžete ty jednotlivé fáze prodlužovat, klidně na 10 minut, takže celá ta meditace může trvat hodinu. Ze začátku ta celá meditace může trvat 10 minut. Vyzkoušejte si ji a sami uvidíte, jestli je pro vás výhodná nebo ne. No, rozhodně se po ní budete cítit víc naživu. Jdeme na to. První fáze této meditace je chaotické dýchání a nabití těla. Takže v této fázi chaoticky dýcháte, protože mozek má rád vzorce a tím, že budete dýchat takoby mimo ten vzorec, tak nějak spontánně chaoticky, tak se dostanete víc do toho stavu, narušíte prostě ty vzorce. Co u toho ještě chci říct, samozřejmě najděte si klidné místo, kde vás nebude nikdo rušit, protože nebo aspoň vysvětlete rodině, co se chystáte dělat, nebo vašim blížním, aby si vlastně mysleli, že jste úplně magor, protože když vás v polovině té meditace nachytají, tak si budou myslet, že jste blázni a že by vás měli odvíst někam. Jo? Takže první fáze vypadá tak nějak takto. Budu u toho vypadat sice jako retard, ale to zkousneme. Druhá fáze se nazývá katarze, neboli vyjádření emocí. V naší společnosti jsme neustále nuceni sedět na lavici, nehýbat se, potlačit emoce, potlačit pocity, potlačit to, že chceme stát ze židle, jít i na záchod. Nemůžeš jít ani na záchod ve škole pomalu, takže budeš čekat, nemůžeš tohle, nemůžeš tamto, nemůžeš se napít. Jo? A při této fázi uděláme přesný opak, vyjádříme všechny emoce, které chceme vyjádřit. Všechny ten stek, smutek, co v sobě máme, protože každý v nás má hodně potlačený. Někdo má potlačený třeba i pocity radosti, tak všechny tady ty jakýkoliv pocity vyjádříme, jo. Prostě zařveme si, zamlátíme se do hrudníku a tak dál. Samozřejmě pokud nemáte možnost to dělat někde, kde můžete řvát a jste sami doma, tak to udělejte bez toho, aby vás někdo slyšel. Udělejte to potichu. Nebude to tak dobrý, jako když u toho si zařvete nebo vyjádříte ty pocity jakože hlasem, ale bude to lepší než nic, takže to určitě vyzkoušíte a uvidíte. Tato fáze vypadá zhruba nějak takhle. Takže druhá fáze je fáze katarze, to je ta šílená část, kdy lepší jste sami doma, což naštěstí teďka jsem.
A pokud teda nemůžete, dělejte to teda bez těch zvuků a prostě vyjádřete všechny své emoce, takže to vypadá nějak takhle. Prostě takhle nějak šíleně vyjádřete všechny emoce, které máte. A uvidíte, že se budete cítit naživu, jak nikdy předtím. Třetí fáze je fáze uzemňování. Spousta z nás žije většinou jenom ve své hlavě, tak nějak říká se, že máme myšlenky nebo hlavu v oblacích. A díky této fázi se tak nějak uzemníme, dostaneme se zpátky do těla. Při této fázi skáčeme na naše chodidla a vydáváme u toho hluboký tón nebo hluboký zvuk, něco typu hu, hu, něco jako indiáni nebo bojovníci připravující se na bitvu, můžeme si to takhle představit. Takže to vypadá zhruba takhle. Skákejte na vaše paty a vydávejte hluboký tón hu. Jo? Vypadá to nějak takhle. Hu, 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 hu. Takže čtvrtá fáze je fáze klidu, kdy si prostě buď postavíte se, nebo si lehnete na zem a nehnete ani svalem. Budete se snažit být v tom tichu, být v tom klidu a je to úplný opak té katarze, takže to vypadá jednoduše takhle. Je to strašně příjemný potom všem si jenom lehnout a žít a nic nedělat. Takže poslední fáze po tady tom všem, čím jsme si prošli, je fáze tance. Takže si jednoduše pustíte nějakou příjemnou hudbu, třeba nějakou klasickou, nějakou, která pozvedne vaši duši. Nedoporučuji úplně ty naše dnešní hitovky, ale zkuste to a uvidíte, co vám bude nejvíc vyhovovat. A prostě si tancujte a snažte se u toho cítit příjemně. Někteří z vás může mít možná problém vyjádřit pozitivní emoce, tak tohle vám zase pomůže. Takže prostě taneček a uvidíte, že se budete potom všem, čím jste si prošli těma jinýma fázema, se budete cítit víc naživu a líp než před meditací. To vám tak nějak doporučuju, nebo spíš garantuju, jsem chtěl říct. Závěrem bych chtěl říct, že každému z vás doporučuji, ať si tu meditaci vyzkoušíte. Zároveň teda vám doporučuji, abyste jakoukoliv formu meditace zařadili do vaší každodenní rutiny a sami uvidíte, jak se váš život změní k lepšímu. A může to být forma i primitivní ranní procházky, kde budete oceňovat věci ve vašem životě, kde budete hluboce dýchat, nebo to může být nějaké dechové cvičení nebo intenzivní trénink ve fitku, kdy se teda soustředíte na to cvičení a nejste na mobilu, že jo? A nebo mindfulness meditaci, na kterou jsem taky natočil návod, natočil jsem na to návod, jak se na to podívejte. A pokud si myslíte, že by tohle video mohlo někomu pomoct, koho znáte, kdo trpí chronickými negativními stavy, kdo je v depresi, tak mu to určitě pošlete, protože si myslím, že by mu to mohlo změnit život k lepšímu. Mějte se hezky, nech vás provází síla a hotovo! This is a happy end, come and